u rozjetí třetího kola, a to nám rozjíždí Klára Stárková a Sun Shy. I Klára má k dispozici křížek, kolhák, boxer, vše v jednom provedení. A i Klára se nám spolu s Denisou díky věku s pony kariérou touto soutěží loučí. A podle informace trenéra je její původně tedy stasy na prodej. Takže případně trenér zde podá případnou informaci. Dvě minuty ještě pro Kláru. Minuta a půl. Jedna minuta. Ještě 30 vteřin. Tři minuty za námi, tři minuty určené pro opracování Kláru Stárkovou a Sun Shy. Připravuje se Sophie a Leon, ale před námi je stav dvojice Klára Stárková a Sun Shy. Veskydý výkon a čas 47.82, opět další poměrně rychlý čas. Další dvojici, kterou vidíme, bude Sofie Najmanová a Leon.